Tož já jsem teďka našel takový krátký video ze dřevárny Helmáč z roku 2013, na kterým se možná budeme moct podívat na pár věcí, o kterých jsem mluvil nebo naopak nemluvil, a je dobrý to ukázat. Jo? Je to jenom kratonký video ze souboje lukostřelců, kde šlo v podstatě o jeden na jednoho se stejným počtem životů a prostě kdo první toho druhého ustřílí. Ani jednoho z těch účastníků vůbec neznám, takže doufám, že mi to prominou, nebudu moc kritizovat, ale spíš chci poukázat na pár situací, které na těch dřevárnách se vyskytují. I když je pravda, že tenhle ten souboj jeden na jednoho je něco, co není úplně jakoby herní, protože ve hře dost často tam máte ten terén a nebo spolubojovníky nebo něco takového. Tady to bylo opravdu, řekněme, férový, ale pár zajímavých věcí se tam dá ukázat, jo. Takže zrovna tohleto, tady jsou dva bojovníci, tomu, co je nalevo, budu říkat Scott, protože má červený kilt, a tomu hnědýmu budu říkat Elf, jo. Doufám, že mi to prominou, ani jeden nevím, jak se ve skutečnosti jmenuje. A tady jsou v takový typický situaci, kdy prostě oba dva mají nasazený šíp na luku, oba dva míří na toho druhýho a teď se drží navzájem v šachu. Jo, ani jeden z nich nemůže prostě jen tak z ničeho nic vyběhnout dopředu nebo něco takového. Respektive může, ale je to ošidný. Jo? Tato je taková situace, ve které jakmile jeden z nich vystřelí, tak ten druhý získá výhodu. Jo? Pokud vy se samozřejmě můžete tím prvním výstřelem trefit, jo? A pak je to jakoby dobrý, ale pokud ne, tak ten druhý může třeba uhnout nebo má třeba víc životů, že jo? Což tady teda se nestane, ale je to možný. A takže mu ten jeden zásah nevadí. No a v tom okamžiku ten, kdo vystřelil jako první, ztrácí výhodu. Jo? Na tomhle chci ukázat, že je strašně důležitý mít v podobné takovéhle situaci prostě plán, a tady ten elf hnědej ho zjevně nemá, protože on bude ten první, kdo vystřelí. Já to ukážu celý. Jo? Tak. Skočíme ještě na začátek. Jo, takže ten elf jako první vystřelí, což je v pohodě, ale on zjevně neměl jakoby vůbec naplánovaný, co bude dělat potom. Jo. V okamžiku, kdy vystřelil, ten Scott, ani nevím, jestli uhnul nebo to dostal, myslím si, že uhnul, to je jedno, ale každopádně v tom okamžiku ten elf prostě nemůže tomu Scottovi nic udělat a Scott dělá to nejlogičtější, co může. Prostě běží dopředu a běží tak blízko, aby prostě ten výstřel úplně spolehlivě zasáhl, jo. Protože si to může dovolit, že jo, ten elf ho už nemůže ohrožovat. No a tady je vidět, jak strašně důležitý je rychlý zakládání šípu, protože no, v takovýchto situacích skoro vždycky vyhrává ten, kdo zakládá šíp rychlejce, jo, ale tady je vidět, že ten elf se ani ten šíp zakládat nepokusil, jo. On šípy má, drží je v ruce spolu s lukem, takže je tam má připravený. Ale on vystřelí a po výstřelu jenom couvá a snaží se uhnout. Místo, aby připravoval, vlastně zakládal další šíp. Jo. Tady vlastně vystřelí a teďka utíká. Utíká a Scott na něj běží a on se snaží jenom utíkat. Vůbec nezakládá šíp. Jo. Což je prostě blbost. Jo. Ten Scott si tam může běhat, pokud elf nezaloží šíp, no tak Scott si tam může běhat klidně půl hodiny, že jo, a může prostě si počkat, až si doběhne na jeden metr a pak ho trefí. Jo. Takže tady je strašně důležitý, prostě sice utíkáte, ale zakládáte si ten šíp, protože jakmile si zakládáte šíp, tak ten Scott ví, že nemůže tak úplně blízko, protože co když si ho najednou založíte a vystřelíte, že jo, takže to jako je pro něj riskantní. A je to takový jakoby ošidný, jo, takže to založení, rychlý založení šípu je důležitý, aby neměl ten druhý tolik šancí toho využít. Tady ten hnědej elf to zjevně nedělá, snaží se ho uhnout a to samozřejmě nemůže dopadnout dobře, protože prostě on se nemá jak ubránit. Takže druhá situace. Máme tady zase našeho oblíbeného Scotta a jeho protivníkem je tady ten člověk v těch hnědých kalhotách. Já mu budu zase říkat elf, i když je to někdo jiný. Podíváme se na to. Nech se nechat žít. Jo, jo. Nebyl.
další. Takže to vrátíme na začátek. Tak, tady někde, jo. Takže situace je taková, že Scott má připravený šíp na tětivě a je připravený k výstřelu. Elf asi před chvilkou vystřelil, takže má šíp vytažený stolce, drží ho v ruce, ale ještě ho nemá nasazený na luku. To znamená, že Scottovi nic nehrozí a tak dělá to nejlogičtější, co může. Běží blíž, aby si zajistil spolehlivý výstřel. No a všimněte si, že ten elf na to reaguje tím, že se snaží jenom utíkat. Vůbec nezakládá šíp. Jo? Ve skutečnosti, jak je vidět potom dál, on asi neumí ten šíp prostě založit, aniž by se koukal pod ruce. Takže on v podstatě v tuhle chvíli nemá jinou volbu. Jo? Ve chvíli, kdy chce reagovat na protivníka, tak nemůže zakládat ten šíp, což je věc, která ho obrovsky omezuje. Scott si přiběh na vzdálenost a teďka elf vypadá, že už asi nasadí, takže Scott se rozhodl z téhle vzdálenosti vystřelit a elf tomu uhne, což je fajn, to se mu krásně povedlo, jo. A teďka tady si všimněte, elf teda uhnul, jo, Scott je v tuto chvíli bezbraný, takže elf dokončuje nasazování šípu a tady je právě vidět, jak si kouká pod ruce, protože prostě asi musí, jo. Dobrý je, sledujte toho Scotta, jo. Takže já se vrátím trošku, jo. Takže tohle je po tom výstřelu. Elf nasazuje šíp, kouká se pod ty ruce. Scott celou dobu sleduje elfa a přitom současně šahá do tolce, vytahuje šíp a připravuje si výstřel. A protože kouká na toho elfa, tak ví, kdy mu začne hrozit nebezpečí, takže už se pro jistotu stahuje, chystá se uhejbat. Jo? A ve chvíli, kdy elf je připravený k výstřelu, teďka, tak Scott je ve skutečnosti taky připravený k výstřelu. Prostě jenom proto, že uměl zakládat rychlejc a hlavně spolehlivějc. No, elf vystřelí, trefí se do luku, což se teda nepočítá z nějakého důvodu jako zásah, to je jedno. A Scott okamžitě udělá to, že vyběhne dopředu, protože elf je zase bezbraný. V tuto chvíli je na tom elf ještě hůř, protože nemá vůbec žádný šípy, což za chvilku zjistí, takže si ho bude muset sbírat. Předvede tady další krásný úhyb. Nebo možná Scott se prostě netrefil, nevím. Takže elfovi se podařilo dvakrát uhnout, což je fajn, což je paráda, ale důležitý je, že on měl obrovskou slabinu právě v tom zakládání šípu. No takže to byla taková drobnost, teď jsem na to narazil, takže jsem to chtěl ukázat, jak je důležitý to zakládání šípu a jak to vypadá, že jo, když prostě jeden z nich to umí zakládat spolehlivě a jistě a ten druhý ne. Řekněme, že ta Scottova technika by mohla být třeba ještě o něco rychlejší, jo, ale v podstatě to není tak důležitý. Důležitý je, že on skutečně umí ten šíp nasadit, připravit si ten výstřel a celou dobu přitom koukat na protivníka a celou dobu na něj reagovat a přitom prostě automaticky zakládat šíp, což je právě to důležitý, co potřebujete. Jinak v takových situacích, jak jsem říkal, vyhrává ten, kdo zakládá rychlejc. V zásadě, pokud jste jistý, že umíte zakládat opravdu rychle, tak to nejlepší, co můžete udělat, je doběhnout si na pár kroků a střílet, jo? A vám v podstatě nevadí, že on vám jeden zásah dá, protože prostě tak jeden zásah, jak máte nějaký množství životů, takže prostě jeden zásah vydržíte, ale máte jistotu, že než on vám dá druhý, tak vy mu dáte třeba 3 nebo 4, jo? Takže v podstatě ho ustřílíte s naprostou jistotou a nemusíte se vůbec snažit o nějaký riskantní úhyby nebo něco takového. Takže tak, to byla jenom taková drobnost, na kterou jsem narazil.